Druhý díl, jdem teďka proskoumat sklep. Ta budova je opuštěná. No, my jsme před ní. Tak po tebe. Tak pojďte tím sklem dovnitř. No tak počkejte, my to tady dotočíme den. No, my počkáme tady. Jo, tak čau. Co? Tam nevidíš, kde tam majka. Ty píče. Kámo. Ten gol zhatý, musíme udělat. To nejsou mužky, vole. Nejsou, ty vole. Jdem. Tady to vede kam a někam. Tady to někam vede. Ale kámo, aby... Hej, pojď ještě. To není všechno, vole, tady ještě. Co je? Ale buď posranej. Lidi, abyste věděli.
Tak. Není to vůbec bezpečný? Tyhle, tady je žebřík. Tyhle, bacha, tady je džuzna. No tam už se nejdem. Protože tam nic není. A tady, kámo, ještě jedna chodba. Tady dozadu, doprava. Ty vole, odsud jde zima, prdel. Pojď. Jsi posranej nějakej. Ty píčo. Jo, kámo. Proč? Co proč? Je to na výšel, to už je slepý. Ale kámo, víš co, ale... Proč jsme sem vůbec přišli? Jsem to posraný, tak nemůžu mluvit. Psali jste si o to? Ať tady uděláme ještě ghost hunting. Hej, ty jsi docela posranej, vole. Co? Ty jsi posranej docela. Já jsem posranej, to vidím. No proč chodíš sem, vole? Uděláme ten ghost hunting. Takže lidi, jo. Abyste věděli, pokládám kameru. Kámo, zkušený. Vlastně to je to. To není elektrika, ale. Pičo, fuj. Fuj. Hej, vínovo víš co? Za 10 lajků sem zase půjdeme a uděláme tady ghost hunting, že vytáhneme ten ghost box a budeme zkoušet, jestli tady jsou nějací duchové. Takže lajkujte. Není co, my to asi balíme, ne už? No to ten ten. Ale tady už nic jiného není, ne? To bakáto chodba. Jenom tady je bacha, ještě, a počkej, jestli to nejde za schody ještě. Co to nevede? Okay.